Teď vám aplikujeme gel na ty plosky, aby vlastně využití té energie bylo co největší, jo? Protože tam potřebujeme absolutní kontakt vlastně té sondy, kterou používáme, z tkání, protože kdyby se tam ten gel neaplikoval, tak by vlastně ten efekt jsme snižovali. Takže ten gel nám zajistí vodivost a zajistí pro vás ten maximální účinek. Takže teďka vezmeme radiální rázovou vlnu, která nám ošetří zase ty svaly. Takže začínáme. Řekněte si, jestli je ta intenzita pro vás snesitelná, jestli je to v pořádku. Dobrý je to. Jo, tak fajn. Takže teďka Tanička ošetří plantární aponeurózu, což je vlastně taková tětiva, která je napnutá mezi patní kostí a mezi zánětnýma kůstkama a která vlastně velice je přetěžovaná a bolí. A vlastně my tady touhletou radiální rázovou vlnou všechno intenzivně promasírujeme, podpoříme, oživíme. Tohleto místo bývá hodně bolavé. Povolte a říkejte, jestli tahle intenzita může být, nebo jestli dobré je to. Skvělé, jo? Jinak to můžeme snížit, přizpůsobit, ale zase tak, aby jsme prostě nějaký ten efekt měli. Po aplikaci tady téhleté radiální rázové vlny potom ještě dáme fokusovanou, to je potom, tady to bolí asi, že? Tady, no. Ano. Máte hodně nízkou intenzitu tady. No. Snížili jsme to, jo, tam přístroj nám sice ten program ukazuje, že bychom ještě mohli, ale k tomu se třeba dostaneme při nějakém dalším ošetření, ale teďka to není účelem tam dát maximální intenzitu, kterou nám přístroj povolí, naopak, jo. Musíme si říct, co to tělo zvládne, protože ten efekt tam samozřejmě je. Ta rázová vlna má intenzivní efekt na ošetření těch měkkých tkání. Na druhou nožku, co ta druhá? Dobrý, jo? No. Ne, jde to, není to nějaké, ne, jako, jo? Dobře. No. Je vhodné nosit ještě vložky, nebo hlavně Ano, paní doktorka vám to poradí. A zkuste nechodit bosa, abyste ty paty nepřetěžovala na tvrdý podložce. A nebo jestli máte koberce, tak můžete doma. Tak myslím, ale že teďka ty potíže, které jste si udělala, že to muselo vzniknout z nějaké nevhodné obuvy, protože máte to vlastně tam, kde máte hranici plosky a na té hraně. A tam, nevím, jestli vám dali práci nové boty, nebo jestli jste si koupila nějakou jinou značku obuvy. Někdy tady tyto potíže vznikají, když se přechází ze sezóny obuvy. Léto, podzim, nebo cokoliv, jo? My si toho nevšimneme a najednou zjistíme, že je problém, protože boty, které vám třeba vyhovovaly loni, už letos nemusí. Jo? Ono se tam změní, prošlápne se tam podešev, může tam být prostě změna i toho vnitřku, může tam být nějaké zhrnutí. Tak se, dobře se podívejte, jak to vypadá dole podešev, jak vypadá stélka a jestli tam nemáte nějaký problém vevnitř, tam může být třeba jenom špatný šev, nebo jo. Tam může být prostě, vám to tam nesedí v oblasti paty, vy máte širší patní kost a nemusí vlastně odpovídat ta obuv vašemu tvaru nohy, jo. Tak mrkněte na to, někde jste si, anebo blbá nebo špatná ponožka může být, jo. Jedno k druhému, musíte zjistit, co vám způsobuje, že to máte obě dvě nohy. Takže někde ta příčina musela být, jo. Tady mě musíte říkat, jestli vás to někde bolí a jak cítila moc. Cítila jsem to tady, no. Tady. No. Tohle to používám teďka tu fokusovanou rázovou vlnu, což je vlastně taková ta, kde lokalizujeme. Dobře. Takže teďka jsme snížili intenzitu, ale musíme se dostat na to místečko, kde to cítíte. Tak teďka potřebuju, abyste tam, ano.
Intenzitu máme malou teďka, ale potřebujeme tam aspoň chvilinku zůstat na tom místě, kde to cítíte, jo? Ty nožičky bolej všichni. No, my to projedeme celé, vlastně tu plosku, ale potřebujeme se dostat i tady tohletou sondou se můžeme dostat i ke kosti. Tam na tuto sonda, tam, ano, dobře, jo. Čili tam vlastně to je úpon achilovy šlachy vlastně na kost. Takže tam to místo, kdyby se dlouho neošetřovalo, nebo tam trval ten problém, buď ta nevhodná obuv, nebo přetěžování, nebo cokoliv, tak se tam potom usazujou vápenaté usazeniny a vznikne vám tam vlastně kostní výrůstek. A ten potom by byl problematicky řešit, takže my tady tohleto jsme schopni vlastně ošetřit dříve, než by to nastalo. Jo? Takže je docela dobře, že jste přišla v době, kdy máte potíže teprve 2 měsíce. Někdo třeba přijde a má potíže 2 roky. To už potom je samozřejmě horší. Jak přijdete, paní, na poslední ošetření, tak řekněte paní doktorce, aby vám ukázala nějaké cviky na nohy, abyste si to protahovala a udržovala si ty nožičky v nějakým stavu přijatelném. Jo? Ano. Že teďka vám ještě nemůžeme dávat ty cviky, protože to není úplně hodné, je to potřeba trošičku zaléčit, aby se to uvolnilo. Říkejte, jestli to bolí. No, tohle to cítím. Mm-hmm. Jo, jo, tady vám musím zůstat trošičku, jo. Ona, ta úleva bude neuvěřitelná teďka. Říkejte. No, bolí, no. Bolí. Volno, no, vás bolí všechno. No. To, no, no, no. Ale jsou místa, kde to bolí. No, jsou, no, tak to. No, tak, no, no, jo. Tak a teďka tady přicházím na to místo, kde máte problém. Tak. Tak říkejte, tady. Jojku, no. Chvilinku na tom bolavém místě potřebujeme, abyste z toho zase měla ten léčebný efekt, jo. Takže chviličku, není to ale nějak za ne, vaší hranicí, ne, jo, jinak bychom určitě zlumili. Já si to vydržím. No, dobře, dobře. Tak chvilinku a potom půjdeme zase na nějaké místečko dál. Takhle přijdou lidi, kteří opravdu dělají, buď na poště, nebo někde ve skladu. Já jsem dělala právě na poště a pak jsem přišla do skladu. Aha, no, máte tak zaposlán. Máte oboji, no, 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 tak to jo. Takže já celý život chodím, no. Jo. Ah. Ubereme, ubereme. Tak, máme ošetření.